Drapáky. Žádný meč. Co ty tam děláš? Ale neusnu. Co? Jestli jsi neusnu. Ne, ne to... Jsi... A to jsi... chtěl, že se soustředím. Já ti jdu vybírat prachy rychle, než to se budeš. Dík. Moje zbroj vypadá absolutně lepkovský. Cože jsi říkal? Več moje zbroj vypadá absolutně lemplovský. Vypadá jak z prvního aktu. Next level! Ty mě sereš. Máš společnost? Našel jsem port? Co? Našel jsem port? Rychle píč. No. Užij si to. Dík. Já jsem tam prošel a za mnou se to skoro zamřel. No jo, vlastně kurva, já na to nebudu dostávat zkušenosti teď. Zase zpátky rychle. Aj. Kvůli tebe budu muset použít asi svatyní těch zkušeností sice kone. Někde umíráš, ty chceš pomoct? Ježišmarja, to tady tak. Ahoj. Tady stát, pomáčím, že tady budu stát. Tak... Ahoj, podívejte se na mě. Tady jsem, tady stojím. Tady. Jako divá. Oj, nechaj mi do ksichtu. Vůbec se mi to nelíbí. A je to pryč. Ale obrovský meč. No to je vlastně v podstatě to ozdobitelný třema, jenže je to úplně to samý, co mám teď. Když už konečně najdu tříslotový meč, tak je to ze třetího aktu. Polipte mi prdel. Můžeme dostat toho flamber, že mi to se vlastně děje. Já jsem dostal tříslotový meč, jenže je z třetího aktu. To je ten samý, co mám teď. Nemůžu dostat ty flamberč, ty velký meč a tak podobně, co jsou tady v tom aktu, nebo v tom minulým, ne. To jsou ze třetí. Ach. Ježišmarja, překážíte. No to naposled. Překážíte. Překážíte. Level up. Level up. Ještě jeden level a budu mít 100 sílu. A nevím, proč to dělám. Další patro. Co si děláš za mě srandu? To může být další patro, jít napravo je cesta k řece. Asi je to dodatečný dungo. No jasně jo. Fajn. Gotické brnění to je čí? To 59, má boba. Skrčte si to někde. Až tak? Jo. Co pěkného je tady dole? Mimo nepřátel, který jsem zapomněl.
Ano, jasně. Kolem kterých jsem prošel. Protože mě vůbec nesrali. Tak já koukám, že ti to úplně jedno. Nemám sílu, myslím. Zase na škole, za všechno vidím školu. Tak aspoň že máš vymluvu. Jsem mohl jen otevřít bordel, když se tak dívám kolem sebe. Kdo by chtěl harpě? To je fakt. No. Víš, jsou tací. Viď? Tak to je konec. Fanatická stylíská děvka. Já otevřu truhlu a jako past z toho bude fanatická střediska. Hele, šavle vysoké kvality. Poškození 3 až 9. Taky první akt. Ježišmarja, Viktor někam drhá. Bojová sekra. Jo, tam nahoru. Můžeš to tam mě vysekat díky. Třebu nabrat ty kostlivce, jak jsou u tebe, jak to nejde. Potřeba já zkušenosti. Já jsem byl daleko ode mě kolikrát, takže... Ježišmarja, co se tu děje. Já to beru zlo. Není to tak dobrý nápad? Aj. Seru na vás, budu tady snad. Když já neutočím na ně, oni většinou neutočí. To nevím, já myslím, že utočí. Jo, ale ne tolik, skoro mě nezraňuje. Ahoj, jsem mezi nima. Další dřevce vás. Ježiš. To vypadalo z truhly. Cože? Jo, vadina. Já jsem slyšel zvuk otevírání truhly, když vlezli tady. Cože, to je zase urna z lávy. Aha, tak toto aktivuje. Tisová hůlka, už jsem to přečet jako trollová hůlka. Ale tam je nahoře další kus. Vy prokletí ohně. Au, zpátky. Polovina života v háji, jen se tam pošel. Co tam lezeš? Nevím. Se dívám. Já mám slavný brnění. Myslím, že bych měl být to taková silnější, ne? Ty máš to moje brnění. Má společně. Tak se podívej, jaký to má kouzlení. Mě to koho? O kouzlení. Procent zvýšená obrana, 30 obrana proti projektilům, 24 k maně, navýšení maximální životnosti 10%, ozdobitelnost. Nic víc. Tak to by nemělo to, když mám jenom se zvýšenou obranou. Že o tom to nepřidává, tak nechápu to. No to je jedno. To by asi mělo být všechno. Jej, druhý patron. Ne, ledovcová stezka to je. Takže druhý patro je tamhle, jo? Já myslím, že ne, tam je ledová ta řeka. Tak je možný, který... že tam má dva vlezy. Tady pojďte všechno. Počkej, dolů, odsud jsme vyšli. Aspoň myslím. Počkej, já jsem mrknu. Tady je zamrzlé řece, kde ji máme najít. Tam to bylo co?